Dne 7. března proběhla ve velkém sále hradeckého Adalbertina taneční orientální show. Organizátorem byla taneční škola Sahar. Tančili tu i vzácní hosté, jedním z nich byla Sharon, která nedávno vyhrála 2. místo na světové soutěži v Americe. Hradci předvedla tanec pocházející z oblasti Perského zálivu. Říká se mu také tanec vlasů. Mistry bubeníky se ukázala být skupina Darba Sahar, což v překladu znamená bubnování za rozbřesku. Pod vedením Míry Čipery působí již 2. rokem a svým rytmem doprovodili při tanci dívky z broumovské skupiny El Horiat. Co byste doporučila českým ženám? Určitě bych doporučila, aby se nestyděli, aby překonali počáteční ostych, navštívili, našli si, kde se pořádají nejbližší kurzy břišního tance, poté si našli lektorku, která jim vyhovuje, protože ta nabídka je samozřejmě široká, a aby odhodili takový zbytečný zábrany, jakože váha a jakože věk a tak. Dalším číslem byl energický mix orientálního tance se závojem Orient Fusion. Arabic Flamengo předvedla skupina Samirach, působící na Pardubicku. Dalším nepřehlédnutelným vzácným hostem byl Ashraf Hassan. Je to tanečník a lektor z Egypta. Vystupuje a učí na největších tanečních festivalech po celém světě. Přijel s ukázkou egyptského folklorního tance Saidi z Holí. Pěkným rozptýlením byly nejmenší tanečnice z Broumova, které se říkají El Horiat, a není se čemu divit, že vyhrávají všechny taneční soutěže, včetně mistrovství republiky. Co přivádí české ženy k orientálnímu tanci? Tak je to určitě zdravý pohyb a je to způsob vyjádřit svoji ženskost, vyjádřit svoje emoce, a určitě je tam u toho i spousta zábavy, spousta odpočinku a spousta načerpání nové energie. Krásným vystoupením byl i fantazijní tanec s křídly Isis skupiny Sfrach. Následoval klasický orientální tanec mladé, velmi talentované tanečnice Lenky. Dalším vystoupením byl tanec Pavlíny se závojem. Velmi působivá byla improvizace bubeníka Míry Čipery a tanečnice Sahar. Pro znalce orientálního tance bylo vystoupení drum solo opravdovou lahutkou. Narůstající zájem o orientální kulturu dokazuje nejen stále rostoucí počet tanečnic, kterých v kurzech stále přibývá, ale i hlediště, které bylo v tento den beznadějně vyprodané.